Ve čtvrtek 5. prosince očekávali v mateřské škole vzácnou návštěvu. Návštěvu, se kterou se můžete setkat jen jednou do roka. Děti byly napjaté, jak budou tajemné postavy vypadat a také, co přinesou. Dneska jsme měli ve školce tradiční mikulášské dopoledne pro děti. Děti se na Mikuláše, Čerta i Anděla těšily. Jiné trošku tlačilo svědomí. Jak zhodnotí svatý muž jejich méně vzorné chování? A už je slyšet zvonek a křestění řetězu a do dveří vchází důstojný Mikuláš, krásný anděl a Jejda i Čert. Dobrý den, děti. Jsme tady správně u dětí, které nezlobily. Malí zlobidlové se choulí v koutku, ale paní učitelky všechny děti uklidnily. Mají přece pro Mikuláše nacvičený bohatý program. A tak se děti pustili do přednášení, zpívání, tanečků a cvičení. Přitom zapomněli na svůj strach. Mikulášovi a jeho pomocníkům se program moc líbil a děti za jejich šikovnost pochválili. Drobné hříšky byly odpuštěny a všechny děti byly obdarovány mikulášským balíčkem. Tudy byste se nám tam do toho pytle podepsali, Mikuláš, anděl. Na závěr hosté z jiného světa dokázali, že jim není cizí ani moderní technologie a podepsali se dětem na jejich novou interaktivní tabuli. Jste se učili? Já se cacím. Z Neplachovic Markéta Pilová.